Krásné holky, mám tady pro vás jeden trénink na nohy a zadek. Doufám, že se vám to bude líbit. Zastavte se se mnou, protože bude to tak 30-minutový trénink, takže zamakáme na tom a ukážeme si nějaké cviky. Tak takže holky, pokud jste rozehřáte, jdeme na to. Já jsem si udělal rovnání, dělal jsem si mobilitu, aktivoval jsem chodidla, takže jdeme na to. První a základním cvikem bude dřep. A půjdeme po 10 dřepech 3 série. Takže pokud jsi připravená, jdeme na to. Nohy, klasicky a jedeme. Pojedeme dvě, tři sérky, pojedeme asi tři série, aby jsme aktivovali kompletně celé ty nohy. Tak, 10 dřepů na polovička, jdeme druhé kolo, 10. Jo, snažte se holky dělat mezi těma dřepama, mezi těma sériema menší pauzy, protože tohle je zatím na rovný řádí. Jo, pro někoho už to je normální trénink, pro mě zatím jako rovný řádí. Takže, třetí kolo, jdeme na to. Super, tak máme trošku aktivované ty nohy, poprosím muzikem utrce a půjdeme sedání v páře. Takže lehneme si na záda, chodidla si dáme co nejvíce, nebo paty si dáme co nejvíce zadku, nohy trošku od sebe, ruce buď dlaněma na sebe, nebo dlaněma nahoru a s výdechem zvedáme nádech a výdech. Budeme 20 opakování. Tak, máme 20, klidně uvolníme nohy na chvilku, pohodička, půjdeme tady jenom dvě kola. Tak, opíráme nohy stejně, stabilní druhý plán, trošku nohy do sebe a jedeme nahoru. Zvířete. Tak, super. Máme dvakrát 20 zdvihů. Zadku nahoru, chvilku se odpočíte, když si běžte napít. Počkám chvilku a půjdeme samozřejmě výpady. Výpady dozadu. Klasický výpad dozadu. Půjdeme jenom 10 opakování, 5 a 5 na každou stříháme. Takže jdeme na to. Nádech nahoru, výdechem nahoru. Krásný 10, úplně v pohodě, nezapomeňte stabilní vlastní kýčel, pomeno chodník, abyste se tam nějak nepropadali dozadu, jo? Tak, jdeme další. 10. Pohodička, krásný 10. Tak, lehneme si na záda. Půjdeme opět cvik na zadek. A chodidlo dáme co nejblíže k sobě. Zvedneme zadek. Budeme jenom rozvolňovat a
složovat. 20 opravování. A jedeme. Super. 20 opakování, pokud si nemáš, tak počkám, hodně v pohodě. Tak, samozřejmě druhé kolo nás čeká, takže dáme opět nohy, zvedneme zadek a jedeme. Tak, mám se opakování. I když se trošku měli cítit, jak se napumpovává ten zadek, jak jsou ty nohy aktivní, tak třetím cyklem bude squat in jump, neboli dřev výskokem, nebo také to za tomu říká. Takže máte stabilní dřev, důležitá věc, když jdete dolů, tak abyste potom neudělali něco takového, ale krásně jdeme do této pozice až dolů a dynamicky vyskočíme nahoru. Takže pokud jsi připravená, jdeme na to. 10 opakování. Krásný 10, super. Jo, klidně to dělej pomaličku, je třeba 8, 5, ale záleží na tom, jak seš pokročilý, nebo pokročilá teda, pardon, a vlastně, jak sama pracuje, dokáže pracovat s těma nohama a jak se napomí fyzicky. Druhé kolo, další 10. Super. Na chvilku odpočíte, napijte se, odpočíte úplně v pohodě. Tak. Teďka. Máme vlastně aktivované kompletně celé nohy. Jdeme na vnitřní stranu stehen a zadek. Já nemám rád moc výpady do strany, protože každá ta noha vám bude trošku jinak. Proto já dělám pár tyhle. Boční dám nohy co nejvíc od sebe, tak aby ve svojí pozici mi kolo došlo před špičku, aby to třeba nevzalo takto, tak to je špatně. Takže uděláme pětkrát na jednu, pětkrát na druhou. Takže vytočíme si levou špičku do 45 stupňů. Tělo nám směřuje pořád dopředu. Nesmí se vytáčet do strany. Takže jdeme na to. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Stejné postavení, jenom srovnáme špičku, druhou vytrčíme 45 stupňů a jdeme krásně. Jo, tělo nám směřuje dopředu, protáhneme celou vnitřní stranu. Tak, myslím, že mám pět. Super. Tak, to bylo první kolo, kde bych se cítil vnitřní stranu stehen a zadek. Trošku vydechneme a půjdeme hned další. Jo, dneska to není na velký počet opakování, proto ty cyky pojedeme dneska rychleji. Tak, opět vytrčíme, levá noha a jdeme dolů. Nádech, výdech. Srovnáme, vytočíme druhou a jdeme na to. Tak, super. Doufám, že jste cítili vnitřní stranu stehen a jdeme teďka na zadní stehna a cvik.
ženský mrtvý tak na jedné noze. Pokud si to chcete stížit, tak si klidně jdete pod chodidlo polštář, ať máte nestabilní chodidlo, tak to potom aktivujete. Takže vypadá to tímhletím stylem. Jo? Takže půjdeme 5x1, 5x2. Vezměte se, aby tělo bylo kompletně v rovině, začínáte první nohu dozadu, jste si to vybrat nějak takhle. Jo? Takže jdeme tvrdým stylem. Krásně, jo? Takže 5x1, 5x2. Jdeme na to. Druhý nádech, nahoru výdech. Druhá. Pokud máš 5 a 5, chvilka poza, 10-15 vteřin, jenom to prostě vytřeptinu vylehce. Pokud už je cítit se některou super, samozřejmě si můžete dělat více do opakování, můžete dělat 10, 10 a tak dále. Jo. Dneska pojedeme seriál opakování. Tak, druhé kolo. Stabilní kolo. A jdeme na to. Super. Zatím jsme naaktivované, samozřejmě zadek, celá to dráha krásně pracuje a samozřejmě jdeme teďka na 4. Tak. Ruce jsou podraveny, máme roztažené špičky, uprstů, nebo prsty roztažené, máme roztažené sterní světěla a půjdeme do tvého krska nohou do strany. Půjdeme 10x. Snažte se, aby se nechytala pánek nějak takto, ale musí jít stabilní. Tak, jdeme na to. Tak, pokud máte 10, tak druhá. Tak, krásně bude poučení na ty poky, takovou ten poubou, jo, tím se tvoří ten krásný poubouček na tom zámku. Tak, vypadá to tak hezký poubou. Tak, druhé po, jdeme na to, 10x1, 10x2. Vyměníme stranu, stavíme se. Super. Pokud chcete, napijte se, pokud ne, jedeme hned krát, já se teďka napiju. Samozřejmě máme tady další trik a to je Iron Mike, neboli přeskoky z výpadu. Pokud ho nezvládneš, tak dělej klasické výpady, ale samozřejmě snaž se, aby to jela naplno. Takže ruce dáme lehce za hlavu, na tílo nemáme je spojené, ale jenom lehce držíme na tílu, jsme srovnaní. Nezakláníme se úplně, ale máme rovně, takže jedeme dva raz. Pohodlný 12, počkám na tebe, až docvičíš pořádně, pustíme se do druhého kola. Tak.
Pokud máš docvičeno, klidně svojí pauzičku, ale vy, co koukáte na můj stránku, tak musíte být strašně nabušení nebo nabušené, aby se zvládli další kolo hned, takže jdeme na to. Super. Tak. Tak to uvolněte nohy. Měli byste cítit, jak to krásně pálí přední sténa a zadek. A půjdeme dál. Tak. Půjdeme. Lehneme si na bok. Ruka půjde takto pod hlavu. Druhá ruka je tady. Pokud máte tady nějakou hubičku, klidně si vemte, ale dneska počíme čistě s vlastním malou těla bez. Bez nějakého náčiní. Jediné, co to budeme potřebovat, je nějaký natrev, nějaká otěrka, aby to pouzalo pod zemi. Jo, a jedeme krásně zvěry nahoru. Pojedeme 10x, no 15x dále. Pokud máte 15, tak se jenom předočíme. Volná ruka, lehce podpírá hlavu, pokrčená noha, natažená. Snažte se mít špičku směrem dopředu. Já by to nebylo nějak takto, ale krásně dolů. Tak, máme 15 a jedeme hnedka druhé kolo. Tak, opět druhá noha a jedeme. Vidíte, jak je nahoru. Super, přetočíme na druhou stranu. Jdeme na to. Tak, super. Krásně byste měli cítit ten zadek, jak to krásně funguje. Tak, super. Odpočíme si pro tyto první chybe a jdeme další. Teďka půjdeme dřep a zvedneme koleno nahoru. Takže jdeme na to 10 dřepů pohodlí. Takže dřep a zvednou dopředu. Dřep, druhá. Krásný 10. Tak, začínám cítit, jak to krásně funguje všechno. Takže druhé kolo, další 10. Dřep, koleno nahoru, jdeme na to. Super, máme 20 dřepů dalších. Potom někdo napište v komentáře, kolik tam jsme vlastně dělali těch opakování, těch triků, já vůbec to počítám. Já to jdu úplně na freestyle. Tak, super. Tak, půjdeme teďka 5 dřepů s výskokem, s pauzou 5 vteřin dole. Takže začneme dole. Potom vyskočíme dynamicky nahoru a rovnou jdeme do dřepu, do zhruba takového. Počkáme 5 vteřin a půjdeme znova. Takže půjdeme dolů, dřep, 5 vteřin dole. Tak
2, 1. Jdeme dolů. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jump. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jump. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jump. Třetí. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Bum. Poslední. Dva, tři, čtyři, pět. Bum. Super. Cítili jste ty nohy? Jestli jo, hoďte tam nějaké lajky. Pokud to pomůže aspoň jedné z vás trošku promakat a mít lepší trénink, než který z vás přijde sama doma, tímhle tím stylem, tak mi to napíš do komentáře, aby byla to hrozně šťastný. Jdeme druhé kolo. Tak, začínáme. Pět peřinule, jeden žal. Jedeme. Tři, dva, jedna, jedeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, žal. Raz, dva, tři, čtyři, pět, bum. Raz, dva, tři, čtyři, pět, bum. Raz, dva, tři, čtyři, pět, bum. Poslední. Raz, dva, tři, čtyři, pět, teď. Výborně. Cítím krásně ty stehna, jak to funguje úplně maximálně. Tak, půjdeme opět na zem. Tak, pojedeme teďka zadek, ale trošku jiným stylem. Takže, lehneš si na záda. Zvedneme špičky od prstů a budeme pochodovat patama po zem. Jo, bude to jímat takto, zem, zadek, jo? A jenom lehce budeš pochodovat. Snaž se, aby se ti nehýbala pánev ze strany na stranu. Čili zvedneš jednu nohu, tak se ti automaticky vykloní jedna pánev, když jdu mají stabilní. Takže uděláme 20krát po paličké pochodování nahoru a dolů. Tak. Super. Uvolníme nohy. Měli byste cítit zadní stehna. Tak. Připravená. Druhé kolo. Tak. Opět. Zvedeme kolena trošku do sebe. Zadek nahoru a jedeme. Super. Tak. Budeme opět do dalšího dřepu. Tak. Cítili jsme ten zadek, podobno na tyhle chytři, spíš jenom takové to fungování a stabilitu párne. A jdeme dál. Takže teďka půjdeme dřep, nebo úkrok na dřep. Uděláš úkrok a uděláš dřep dolů. Půjdeme pět a pět na každou. Takže jdeme na to, začneme doprava. Jedeme před, tak, 10 dřepů, úkrok dřep, nezapomeň udělat ten krok do strany, ne moc široké, a je přímo dřep dolů, aby to nebylo něco takového. Tak, tohle bylo jednoduché, jdeme znova, jdeme tam. Super. Tak. Teďka, když se nabíjí, odpočiň a přinesli
nějakou hadru, útěk na nádobí, cokoliv, a musí být úzkou pomalu, nebo je to na koberci. No. Tak. Já používám tady tuto hladu nějakou, krásně to bude, bude to super. Tak. Tak, já jsem tam nohou a půjdeme výpad do strany, nebo spíš posun do strany a samozřejmě jdeme zadkem dozadu. Vydáte si špičku, koleno, do kolověné rovině, aby vám to neujíždělo takto. Ale aby ten pohyb byl takový. Nezapomeň, že dolů to pouštíš, držíš stabilitu, ale nahoru se snažíš to zatáhnout vnitřní stranou stehna té natažené nohy. Jo? Takže jdeme na to, děláme 8x na jednu, pak to prohodíme 8x na druhou. Připravená, jdeme na to. Výborně. Tak. Půjdeme hnedka druhou. Snaž se pořád jezdit po jedné té dráze, kdyby to neujížilo nějak do zadu a tak. Takže jdeme na to? Jdeme. Výborně. Cítíš ty vnitřní stranu stehen? Pokud ne, tak výstup až do té země tou natažnou nohou. Tak. To bylo samozřejmě první kolo. Jdeme teďka do druhého kola. Tak. A jedeme. Pěkně pomalu, nikam nespěchej. Pokud máš osuch, jedeme druhou nohou. Stavili do chodidlo. Ready? Začám cítit úplně brutálně. Tak, jdeme na to. Super. Vezmi si opět nějakou podložku. Pořád projem potřeba tu podlahu. Tak. Můžeš si klidně vzít dvě ty hanty, nebo dvě nějaké dětky, které potřebuješ. Lehni si na zádra, máš pokrčené nohy. Tak. Zvedni zadek. A natahuješ po patách. Pardon. Tak. Zvedni zadek a přitahuješ zadku. Zadek je pořád ve vzduchu a jedeme 10. Super. Jo, pokud to nejde, zkus to nějak udělat. Máš ten prostor někde doma, nějaká chodba nebo cokoliv, určitě to zvládneš. Tak, samozřejmě jdeme druhé kolo. Tak, opět paty, lehneme si. Jdeme desetka. Super. Tak. Půjdeme poslední věc a půjdeme na 20 vteřin držení pustiny. Nebo půl minuta. Pokud chceš vrát si nějaké závaží nebo cokoliv, dej si to na stehna nebo to budeš v rukách a půjdeme židli
Jo, tam se chcete držení židle, stěnu. Takže, nohy by měly svírat úhel 90 stupňů, kdybyste měl být připoutaná úplně na tu zeď, tak jdeme na to pouzereli, najdi si nějakou zeď a jdeme na to 30 vteřin, úhel 90 stupňů, tak a držíme. Jo, není to vůbec jednoduché, klidně pokračuj, já jsem dneska zpátky. Když nebudeš moc, jako já, tak se klidně podrž. Moje nohy už nestíhají. Už je 30 vteřin a já půjdu ještě na 10 vteřin znova. Pokud se držíš, tak se super. Super. Wow. Takže, pokud se ti trénink líbil, určitě zanechej like, určitě můžeš ho klidně sdílet s nějakou svojí kámošku, kdy mi to pošli jako nějaká výzva, když to zvládne, tak mi zatleskáš, ona to pošle třeba dál, tak se můžeme spojit jako komunita. Tohle pozici na nohy, s vlastníma houtěla, sama vidíš, že prostě ty možnosti jsou, jak cvičit, a nezapomeň, že to bude jenom série a opakování, která to mají ten standard, jak vlastně ty sama můžeš cvičit doma. Potom jsou super série, tabaty, intervaly, žebříky, stay fresh, kruháče, všechno funguje, samozřejmě musí vědět, jak ty cvičení metody fungují. Pokud máš zájem spolupracovat se mnou online, tak mi napiš, dáme zkusku online, spojíme se a probereme možnosti spolupráce, jaké můžou být. Můžeš cvičit doma, já na tom budu koukat, budu ti plánovat tvoje možnosti, jak třeba trénovat, jestli jedenkrát, dvakrát, třikrát týdně, můžeme se takhle domluvit. Takže pokud máš zájem, napiš a sleduj www.dragomir.cz. Ty najdeš tabatu online, první krok, moje služby, blog, všechno tam funguje, nezapomeň se přihlásit na Facebookovou stránku, na tabaty hardcore, s nejtělenem fyzicky a samozřejmě moji stránku. Měj se krásně a čau.